Táčky. A na druhou, hned. Na druhou, Klanovce. Dobrý. A už to nechtět rovně. Už tam musíme dojet. Co dělá? Nech to jet, už nebolí. Do Kolínek. Krásný. Nech to rozjet trochu. Točka zase zpátky. Tak, ale tady se nemůžem dostavovat. A jedem. Teď to nech to rozjet trochu. A zatáčky malý. A na druhou. Dobrý, stačí míň a na druhou. Jo, teďka už dělej menší ty zatáčky. Aby se ti to nezastavovalo. Prosím tě. Tak, ruce na kolena a jedem. A jeď dál. Dolů do kolen, dopředu. No. Nejdeš do kolen. Nejdeš, teď do, níž, ještě níž. Nech to rozjet a pak uděláš pěkný oblouk v Klanovce a do kolena chytneš se ty... A druhou.